Irina Kostinová nikdy neměla ráda překvapení. V jejím životě všechno probíhalo podle plánu práce administrátorky v lékařském centru, rodina, domácnost. Dokonce i dovolená na černomořském pobřeží byla rozepsaná po dnech. Ale na poslední chvíli jí něco uvnitř napovědělo, aby se vrátila domů dřív. Míša chytil lehké nachlazení a ona se rozhodla neriskovat, zkrátila odpočinek o 1 den. Mami, a táta bude mít radost? Zeptal se 7letý syn, když vystupovali z taxíku u jejich 9patrového domu. Samozřejmě, synku. Irina si upravila tašku na rameni a usmála se. Vždyť ho překvapíme. Byl teplý srpnový večer. Irina si vzpomněla, jak je před 3 týdny Andrej vyprovázel na nádraží. Objímal Míšu tak pevně, jako by ho pouštěl na rok, a ne na 3 týdny. Buď šikulka, zašeptal tehdy synovi. Poslouchej, maminku. Teď, když stoupala po schodech k vchodu, Irina si představovala, jak otevře dveře, jak se Andrej překvapeně otočí, jak se Míša vrhne k otci. Obyčejná rodinná radost. Nic zvláštního, ale právě z těchto chvil se skládá to, čemu se říká štěstí. Ve 4. patře je přivítala Zinaida Pavlovna. Sousedka žila sama v bytě naproti, vždy byla v obraze ohledně všech novinek v domě a často k ním chodila na čaj. Irina k ní cítila vřelost. Osamělá žena. Trochu vtíravá, ale hodná. Jenže teď Zinaida Pavlovna vypadala úplně jinak než obvykle. Napjatý obličej, sevřené rty, neklidný pohled. Stála u svých dveří, jako by číhala na jejich návrat. Iročko, zavolala tiše a udělala krok vpřed. Dobrý den, Zinaido Pavlovno. Irina se usmála, ale úsměv jí stuhl, když si všimla, jak se sousedka dívá na Míšu. Neradostně, nepřívětivě, ale s jakousi úzkostnou lítostí. Dobrý den. Sousedka přikývla, ale z chlapce nespouštěla oči. Pak prudce přistoupila blíž, chytla Irinu za loket a přitáhla si ji k sobě. Pojď sem. Tiše. Bez dítěte. Irinino srdce se sevřelo. Mechanicky položila tašku na zem a Zinaida Pavlovna se naklonila k jejímu uchu. Dýchala rychle, hlas měla sotva slyšitelný, šeptem. Nechoď dovnitř se synem. Nemusí to vidět. Koukla po Míšovi, který stál stranou a prohlížel si zeď. Tvůj manžel. No, sama to uvidíš. Nech kluka u mě. Svět kolem Iriny se najednou stal jaksi neskutečný. Zvuky se stlumily, vzduch stěžkl. Podívala se na dveře svého bytu. Obyčejné hnědé dveře s číslem 42. Žádné stopy, žádné zvláštnosti. Ale slova sousedky vyzněla tak zlověstně, že jí po zádech přeběhla studená vlna strachu. Co se stalo? Zeptala se Irina a snažila se udržet hlas klidný. Nevím přesně. Zinaida Pavlovna zavrtěla hlavou. Celý den byl hluk. Křik. Pak ticho. Chtěla jsem zavolat policii, ale... Jdi se podívat sama. Jen nech Míšu. Irina se otočila k synovi. Díval se na ní velkýma hnědýma očima, ve kterých bylo vidět nepochopení a lehká úzkost. Děti vždycky cítí, když něco není v pořádku. Míšo, zajdi k tetě Zině, ano. Irina si k němu dřepla a vzala ho za ruce. Já teď zkontroluju, jestli je s tátou všechno v pořádku, a hned pro tebe přijdu. A co se stalo? Míša se zamračil. Nic strašného, jen to musím zkontrolovat. Pevně ho objala. Běž, hned se vrátím. Zinaida Pavlovna už otevírala své dveře a Míša, i když neochotně, vešel dovnitř.
Sousedka hodila na Irinu poslední těžký pohled a zavřela dveře. Irina zůstala sama u svého bytu. Ticho jí tlačilo na uši. Vytáhla klíče z kapsy a prsty se jí sotva trefovaly klíčem do zámku, ale musela se ovládnout. Několik hlubokých nádechů. Klíč zajel do zámku, otočení, a dveře se bezhlučně otevřely. První, co ucítila, byl zápach. Ne alkohol, ne kouř, ale něco kovového, těžkého. Překročila práh a nohy se jí málem podlomily. Předsíň vypadala, jako by tudy prošel hurikán. Botník ležel převrácený na boku, boty byly rozházené po podlaze. Zrcadlo na zdi prasklo, pavučina prasklin se rozbíhala od středu. Na zemi ležely střepy něčeho skleněného. Andreji? Zavolala tiše Irina, ale hlas se jí třásl. Vešla do obýváku a zůstala stát jako přimrazená tím, co uviděla. Gauč byl převrácený, konferenční stolek ležel na boku se ulomenou nohou. Polštáře byly rozházené, jeden z nich roztrhaný a vyčuhovala z něj výplň. Koberec se posunul ke zdi a na světlých parketách tmavly skvrny. Irina nejdřív nechápala, co to je, ale pak jí to vědomí chladně napovědělo. Krev. Andreji. Vykřikla už hlasitěji a hlas se jí zlomil. Nikdo neodpověděl. Vrhla se do kuchyně a tam u stolu seděl její muž. Andrej se díval z okna. Prostě seděl a díval se, jako by neslyšel její křik. Irina stuhla ve dveřích a snažila se pochopit to, co vidí. Manželův obličej byl zbitý. Pod pravým okem obrovská modřina, už zčernalá, ret rozbitý a oteklý. Odřenina na lícní kosti, škrábanec na krku. Ruce měl položené na stole a prsty rozbité, krev zaschlá do hnědých krust. Košile roztržená na rameni, byla vidět ještě jedna odřenina. Andreji, zašeptala Irina a udělala k němu krok. Pomalu otočil hlavu. Jeho oči byly prázdné. Nezlé, nevyděšené, prostě a prázdné. Jakoby v něm zhaslo veškeré světlo. Ty. Vrátila ses. Řekl zastřeně. Co se stalo? Irina přišla blíž a klesla na kolena vedle židle. Kdo ti to udělal? Kde jsou? Musíme zavolat policii, sanitku. Nemusíš. Zavrtěl hlavou a bolestí se ušklíbl. Všechno? Už se to stalo. Co se stalo? Andreji, napadli tě. Mlčel. Irina ho chytila za ruku a on sebou trhl, jako by se spálil. Rozevřela mu dlaň a uviděla další ránu na zápěstí, hlubokou odřeninu. Jsi opilý? Přičichla, ale alkoholem necítil. Ne. Zavrtěl hlavou. Nepil jsem. Tak co? Kdo to udělal? Bože. Podívej se na sebe. Andrej zavřel oči a po tváři mu přeběhla jakási křeč. Irina viděla, jak zatíná zuby, jak se mu napínají svaly na lícních kostech. Bojoval s něčím uvnitř, snažil se udržet kontrolu. Oni přišli. Nakonec ze sebe vytlačil. Kdo? Vymahači. To slovo zaznělo jako rozsudek. Irina ucítila, jak se jí po těle rozlévá chlad. Svazuje svaly. Vymahači. Slyšela příběhy, četla na internetu, ale vždycky si myslela, že se to děje někomu jinému, ne jim. Za co? Stiskla mu ruku ještě silněji. Nemáme dluhy. Žádné půjčky. Andrej otevřel oči a podíval se na ni. V tom pohledu bylo tolik bolesti, tolik beznaděje, že Irina ucítila, jak jí do očí vstupují slzy. Já. Neřekl jsem ti. Začal pomalu.
Nechtěl jsem tě vyděsit. Co jsi mi neřekl? Vydechl a ten výdech byl plný takové tíhy, jako by ji v sobě držel celé roky. Před 4 lety. Pamatuješ si Gryšu Poletajeva? Irina si vzpomněla. Grigorij byl Andrejův kamarád ještě ze studentských let. Veselý, společenský. Vždy s nějakými novými podnikatelskými nápady. Vívali se nečasto, ale Andrej ho považoval za blízkého člověka. Pamatuju. No a co? Požádal mě, abych mu dělal ručitele u úvěru. Andrej mluvil tiše, ale každé slovo bylo zřetelné. 5 milionů. Řekl, že je to na biznis, že všechno vrátí za půl roku i s úroky pro mě. Já. Souhlasil jsem. Irina cítila, jak se jí půda propadá pod nohama. 5 milionů. Ručitel. A těžce ze sebe vytlačila to slovo. Zkrachoval po roce. Odjel do zahraničí. Změnil telefon, přerušil kontakty. Zmizel. Andrej se bolestně ušklíbl. Banka to po mně začala vymáhat. Zákonně. Já jsem přece ručitel. Před 4 lety. Irina nemohla uvěřit. Ty si to 4 roky tajil. Nejdřív jsem platil. Po troškách. Pak mě propustili z práce. Před 2 měsíci. Od té doby. Nemůžu platit. Irina vstala. Potřebovala se hýbat, jinak se zhroutí. Prošla se po kuchyni, zastavila se u okna, podívala se na večerní město. Lampy už se rozsvítily. Někde dole lidé spěchali domů. Život plynul dál. A tady, v jejich bytě, se všechno hroutilo. Irina zavřela oči. 5 milionů. Šílenství. Takové peníze nemají. Úspory skoro žádné. Jen malá rezerva na černý den, asi 300 000. Byt, jejich jediný majetek, plus chata, která zbyla po babičce. Chodili už dřív vymahači. Otočila se k němu. Ano, přikývl. 3krát. Nejdřív si jen povídali. Pak vyhrožovali. Dneska. Přešli k věci. Irina k němu přistoupila, dřepla si, podívala se mu do tváře. Zbytá, oteklá, cizí. Proč jsi mlčel? Proč jsi mi to neřekl? Myslel jsem, že to vyřeším sám. Hlas se mu třásl. Myslel jsem, že si brzy najdu novou práci, začnu platit. Nechtěl jsem, abys měla starosti. Aby Miša. Aby to neviděl, jak já. Nedopověděl to. Jen zavřel oči a po tváři mu stekla slza. Andrej, který nikdy neplakal a vždy byl silný a spolehlivý, se jí teď před očima hroutil. Irina ho objala. Pevně, ze všech sil. Přitiskl si obličej k jejímu rameni a ona cítila, jak se mu třese tělo. Jsme rodina, řekla tiše. Takže to řešíme spolu. Seděli tak několik minut, možná déle. Čas ztratil význam. Za oknem se úplně setmělo a jen světlo pouličních lamp pronikalo skrz záclony. Pak Irina vstala, rozsvítila v kuchyni, vytáhla lékárničku. Mlčky ošetřila rány na manželově obličeji a rukou, zalepila náplastí hluboké odřeniny. Andrej seděl nehybně, jen se šklebil, když se peroxid dostal na otevřené rány. Musíme uklidit v pokojích, řekla Irina, když skončila. Miša to nesmí vidět. Společně postavili nábytek na místo, sebrali střepy, setřeli krev z podlahy. Irina pracovala rychle, mechanicky, snažila se nemyslet. Andrej se pohyboval pomalu. Ale pomáhal, jak mohl.
Když skončili, byt vypadal skoro normálně. Jen prasklé zrcadlo v předsíni a modřiny na Andrejově obličeji připomínaly, co se stalo. Irina sundala zrcadlo ze zdi a schovala ho do komory. Pak vzala telefon a zavolala Zinaidě Pavlovně. Všechno je v pořádku, řekla klidným hlasem. Můžete Mišu pustit. Za minutu zazvonil zvonek. Miša vběhl do bytu, radostný, a hned stuhl, když uviděl otce. Tati, co se ti stalo? Přiběhl a vyděšeně si prohlížel modřiny. Spadl jsem v práci, synku. Andrej se přinutil usmát. Nic hrozného, Miša nevěřil. Irina to viděla na jeho tváři. Ale kluk mlčel, jen pevně objal otce. Když syn usnul. Irina a Andrej si znovu sedli v kuchyni. Mezi nimi bylo ticho, těžké a tíživé. Co budeme dělat? Zeptala se Irina. Nevím, Andrej sklonil hlavu. Řekli, že se vrátí. Za týden. Jestli nebudou peníze. Naznačili, že příště může být Miša doma. Irině přeběhl mráz po zádech. Miša. Její dítě. Ten, koho chránila od prvního dne jeho života. To se nestane, řekla pevně. Něco vymyslíme. Andrej se na ní podíval a v jeho očích se poprvé ten večer objevila naděje. Malá, sotva znatelná, ale byla tam. Irina zamkla dveře bytu zevnitř, na všechny zámky i řetízek, a pochopila, že jejich život už nebude jako dřív. Noc proběhla beze spánku. Irina ležela vedle Andreje, poslouchala jeho těžké dýchání a přemýšlela. Myšlenky se jí točily v hlavě jako veverky v kole, ale žádná nevedla k řešení. 5,5 milionu. Obrovská částka, pro jejich rodinu nepochopitelná. Číslo, které se zdálo neskutečné, vymyšlené. Andrej se ve spánku převaloval, sténal. Bolest zbytí mu nedávala pokoj. Několikrát ve spánku vykřikl a Irina mu položila ruku na rameno, aby ho uklidnila. K ránu konečně upadl do těžkého spánku, ale ona oči nezamhouřila. V 6 ráno Irina vstala, šla do kuchyně, postavila konvici. Za oknem se začínalo rozednívat. Obyčejné ráno, chladné a tiché. Ale pro ní už byl ten den zvláštní. Prvním dnem nového života, rozděleného na před a po. Vytáhla zápisník a začala psát. Nejdřív čísla, jejich příjmy, výdaje, úspory. Pak možnosti, co se dá prodat, kde vzít peníze, jak se z toho vykroutit. Seznam byl krátký a neradostný. Úspory 300 000. Byt stojí zhruba 4 miliony. Chata po babičce může mít 1 milion až 1,5, pokud se poštěstí s kupcem. I kdyby prodali všechno, na 5,5 milionu to možná nebude stačit. Mami. Ve dveřích se objevil Miša, rozespalý, s rozcuchanými vlasy. Dobré ráno, synku. Irina rychle zavřela zápisník. Vstal brzy. Nemůžeš spát. Přišel ke stolu a posadil se naproti. Mami a táta opravdu spadl v práci. Irina stuhla s hrnkem v rukou. Děti vždycky cítí lež, ať ji dospělí zabalí jakkoliv dobře. Ano, Myšenko. Nešťastná náhoda. Posadila se vedle něj a pohladila ho po hlavě. A proč to v bytě bylo tak? Včera divné. A kam zmizelo zrcadlo? Miša se na ní díval tak pozorně. Viděl jsem, jak se teta Zina lekla. A ty ses taky bála. Jen jsme nečekali, že se táta zraní. Irina ho objala. Všechno je dobré, vážně. A zrcadlo spadlo a rozbilo se. To se stává.
To není strašné. Miša se k ní přitiskl, ale mlčel. Irina cítila, jak je jeho malé tělo napjaté, jak se snaží pochopit, co se děje. 7 let, věk, kdy dítě už hodně chápe, ale ještě se s tím neumí úplně vyrovnat. Za hodinu se probudil Andrej. Vyšel do kuchyně a Irina sotva zadržela povzdech. Za denního světla vypadaly modřiny ještě hůř. Fialové, černé, na okrajích žluté. Obličej oteklý, ret rozbitý tak, že mluvit bolelo. Levé oko se skoro neotevíralo. Dobré ráno, řekl chraplavě. Miša vyskočil, vrhl se k otci, ale zastavil se krok od něj a vyděšeně se díval na jeho tvář. Tati, bolí to? Zeptal se kluk tiše. Trochu. Andrej se sklonil, aby syna objal. Ale jsem silný. Brzy se to všechno zahojí. Opravdu? Opravdu. Objal Mišu jednou rukou, druhou se držel za bok. Žebra ho taky bolela. Irina poslala syna do pokoje a pustila mu pohádky. Když se dveře zavřely, posadila se naproti manželovi. Musíme si promluvit. Vážně, začala. Andrej přikývl a sklopil pohled. Řekni mi všechno. Od samého začátku. Bez zatajování její hlas byl pevný, ale nezlý. Nalil si vodu, napil se a zamračil se. I pití bolelo. Před 4 lety, začal pomalu, v březnu Gríša zavolal. Řekl, že našel skvělou příležitost pro podnikání. Malá dílna na výrobu nábytku. Byl potřeba úvěr 5 milionů na vybavení a rozjezd. Irina poslouchala mlčky, pozorně. Banka požadovala ručitele. Gríša neměl vhodného člověka, rodiče mu zemřeli, manželku nemá, bratr je v zahraničí. Poprosil mě. Já. Ano, je to vážné. Ale byli jsme přátelé 15 let. Byl na naší svatbě. Věřil jsem mu. Věřil, zopakovala Irina. Ano. Ukazoval obchodní plán, výpočty. Všechno vypadalo skutečně. Navíc slíbil vyplatit dobré procento, když mu pomůžu. Podepsal jsem dokumenty. Myslel jsem, že je to jen formalita, pojistka pro banku. Gríša sliboval, že za půl roku všechno vrátí. A co se pokazilo? Andrej si zakryl obličej rukama, znovu se skřivil bolestí. 1. měsíce platil poctivě. Volal, vyprávěl, jak se věci vyvíjejí. Zakázky jsou, dílna jede, zisk roste. Uklidnil jsem se. A pak, po roce, přestal brát telefony. Telefon je vypnutý. Jel jsem na adresu dílny. Tam prázdno. Vybavení odvezené. Nechal všechno a zmizel. Hůř. Dozvěděl jsem se, že si vzal ještě 2 úvěry v jiných bankách. Se zástavou vybavení, které koupil za první úvěr. Pak všechno prodal, vzal peníze a odjel. Někdo říkal, že do Turecka, někdo do Thajska. Nenechal po sobě stopy. Irina cítila, jak se v ní rozhořívá vztek. Ne na Andreje, ale na toho Grigorie, který zradil důvěru, zničil cizí život kvůli vlastnímu prospěchu. Banka po tobě začala požadovat peníze, konstatovala. Ano. Nejdřív dopisy, telefonáty. Snažil jsem se situaci vysvětlit, ale jim je to jedno. Podle zákona jsem ručitel, takže musím platit. Začal jsem splácet po troškách. Jen úroky. Tak 30 000 měsíčně. Bylo to těžké, ale zvládali jsme to. Myslela sis, že mám jen menší prémie. Irina si vzpomněla. Ano,
Před 2 lety Andrej začal nosit domů méně peněz. Říkal, že ve výrobě je krize, krátí bonusy. Věřila mu, šetřila, snažila se méně utrácet. A on splácel cizí dluh. Pak mě propustili, pokračoval Andrej. A když mě propustili, začaly prodlevy. Úroky rostly. Penále se nabalovalo. Teď je s prodlením ještě plus 500 000. Hrůza, vydechla Irina. Noční můra. 5,5 milionu. Banka předala případ inkasní agentuře před měsícem. Nejdřív volali. Každý den, 10krát. Vyhrožovali, slibovali, že to vyřeší. Nezvedal jsem to, blokoval jejich čísla, myslel jsem, že dají pokoj. Pak zjistili adresu. Kdy přišli poprvé? Před 3 týdny. Byla si v práci, Miša ve škole. Přišli 2. V klidu si promluvili. Vysvětlili, že čas trpělivosti skončil. Dali 2 týdny na první splátku, aspoň 500 000. Odkud vezmeme 500 000? Irina cítila, jak se jí začínají třást ruce. Navrhli prodat byt. Nebo si půjčit od příbuzných. Nebo zmlkl, nebo co? Nebo si najdou jiné způsoby, jak dluh získat. Andrej sevřel pěsti a rány na prstech znovu prosákly krví. Řekl jsem, že potřebuju čas. Odešli. Za týden přišli znovu. Už 3. Byli hrubší. Jeden řekl, že mám ženu a dítě. A že všichni lidé se něčeho bojí. Irina stuhla chladem. Hrozba rodině. Její rodině. Včera přišli po 3. Andrej mluvil tišeji, jako by se bál, že Miša uslyší. Byli 4. Otevřel jsem dveře. Myslel jsem, že si promluvíme. Ale jeden z nich mě hned udeřil do břicha. Spadl jsem. Vlezli dovnitř. Zavřeli dveře. Říkali, že trpělivost skončila. Že pokud do týdne nebude aspoň 1 000 000, vrátí se. A příště doma nebudu jen já. Zbyli tě. Irina mu stiskla ruku. Ano. Metodicky. Ne tak, aby zabili, ale aby si to člověk pamatoval. Obličej, žebra, ruce. Jeden řekl, to je, abys pochopil, že to myslíme vážně. Převrátili nábytek, rozbili zrcadlo. Ukázali, že můžou dělat, co chtějí. Pak odešli. Řekli, týden. 1 000 000. Jinak bude další setkání s tvou rodinou. Irina vstala, přešla k oknu. Potřebovala sebrat myšlenky, nepodlehnout panice. 5,5 milionu. Týden. Hrozba dítěti. Proč si nezavolal policii? Zeptala se, aniž by se otočila. Protože ten dluh je skutečný. Podepsal jsem dokumenty, jsem ručitel. Banka jedná zákonně. A inkasní agenti? Umějí pracovat tak, že se nic nedá dokázat. Kdo uvěří, že mě zbyli? Řeknou, že jsem se popral v baru nebo spadl. Nemají výhrůžky nahrané, nejsou svědci. Okrskář se podívá na dokumenty o dluhu a řekne, plaťte a nebudou problémy. Měl pravdu. Irina věděla, jak systém funguje. Dlužníci zřídka dostanou ochranu, zvlášť když je dluh potvrzený. Máme týden, řekla a otočila se k němu. Takže za týden musíme najít řešení. Iro, nemáme 5,5 milionu. Ani 1 000 000 nemáme. Vím. Ale máme byt a četu. To už je 5,5 milionu nebo víc. Andrej vyskočil navzdory bolesti.
Ne. Nedovolím ti prodat byt. To je náš domov. Tady vyrostl Miša. Tady je celý náš život. Tak co navrhuješ? Irina k němu přistoupila úplně blízko. Čekat, až se vrátí. Až přijdou, když bude doma Miša. Až náš syn uvidí, jak bijí jeho otce. Nebo, nedej Bože, sáhnou na něj samotného. Andrej se zarazil. Nevím. Právě. Nevíš. Protože jsi se to snažil řešit sám. 4 roky si to táhl na sobě, mlčel, trpěl. A co z toho? Zbyli tě v našem domě. V našem domě, Andreji. Její hlas se zlomil. Nechtěla křičet, ale emoce ji přetékaly. Strach, vztek, zoufalství, všechno se smíchalo do jednoho klubka. Promiň, řekl tiše Andrej. Chtěl jsem vás ochránit. Já jsem myslel... Myslel sis, že to zvládneš sám. Ale nezvládl. A teď jsme všichni v nebezpečí. Nejen ty, ale my všichni. Sedla si ke stolu, položila hlavu do dlaní. Únava na ní náhle dolehla. Bezesná noc, šok, strach o syna, to všechno jí tlačilo na ramena těžkým břemenem. Andrej přišel. Klesl vedle ní na kolena, vzal ji za ruce. Jsem vinen. Ve všem jsem vinen. To já podepsal papíry. To já to dotáhl až k tomu, že tobě a Mišovi vyhrožují. To já zničil náš život. Irina se na něj podívala. Zbitý obličej, oteklé oči, ty chvějící se sotva zadržovanými slzami. Její muž, otec jejího dítěte, člověk, kterého milovala 12 let. Jsme rodina, zopakovala. Tak to řešíme spolu. Jsi vinen, ano. Ale teď to není důležité. Důležité je zachránit to, co máme. Hlavně Mišu. Jeho bezpečnost je nade všechno. Andrej přikývl, opřel si čelo o její kolena. Co budeme dělat? Nejdřív musíme pochopit, kolik se dá reálně sehnat. Byt 4 miliony. Možná o něco víc, když rychle najdeme kupce. Chata 1,5 milionu. Úspory 300 000. To je 5 800 000. Stačí to na splacení dluhu. Ale nebudeme mít kde bydlet. Andrejův hlas byl plný bolesti. Pronajmeme si byt. Zatím si pronajmeme. Pak si najdeš novou práci. Já budu pracovat víc. Našetříme, koupíme znovu. Ale nejdřív bezpečnost. Nejdřív se dostaneme spod hrozby. Andrej zvedl hlavu a podíval se jí do očí. Jsi na to připravená? Jsem připravená na všechno, jen aby byl Miša v bezpečí. Jen aby ses ty v pořádku. Jen aby jsme zůstali rodinou. Pevně ji objal, zoufale. Irina cítila, jak se mu třese tělo, jak bojuje se slzami. Děkuju, zašeptal. Nezasloužím si tě. Zasloužíš, pohladila ho po zádech. Udělal si chybu, když si věřil špatnému člověku. Ale jsi dobrý táta, dobrý manžel. Zvládneme to. Seděli tak dlouho, drželi se jeden druhého jako poslední opory v tomto hroutícím se světě. Pak Irina vstala a utřela si oči. Dnes zavolám makléři kvůli chatě. Čím dřív prodáme, tím líp. Byt zatím necháme být. Počkáme, až se prodá chata. Uvidíme, kolik ještě bude potřeba. Chata, to je tvoje dědictví po babičce. Andrej zavrtěl hlavou. To je jediné, co po ní zbylo. Babička by chtěla, abych byla šťastná a v bezpečí.
Dům jsou jen prkna a cihly. Rodina jsou lidé. A lidé jsou důležitější. Andrej znovu přikývl, už klidněji. Pokusím se najít aspoň nějakou brigádu. Možná jako skladník, kurýr, cokoliv. Nejdřív se uzdrav. S takovým obličejem tě nikam nevezmou. Za týden vymyslíme, jak jim dát první splátku. Aspoň část peněz, aby na čas dali pokoj. Vzala telefon, našla číslo realitního makléře, se kterým spolupracovali při koupi bytu. Vytočila ho, počkala na odpověď. Alexeji Viktoroviči. Dobrý den, tady Irina Kostinová. Mám na vás otázku. Zabýváte se prodejem chat? Rozhovor trval asi 15 minut. Makléř se ptal, kde se chata nachází, kolik má arů, v jakém je stavu dům. Irina odpovídala jasně, věcně. Nakonec řekl, že pozítří ráno pošle odhadce a pak spolu proberou cenu a termíny. Pozítří, řekla, když ukončila hovor s makléřem. Začneme chatou. Andrej seděl u stolu se sklopenou hlavou. To všechno je kvůli mně, zašeptal. Kdybych nepodepsal ty papíry. Přestaň, Irina si sedla naproti. Teď není čas na sebemskání. Udělal si chybu, když si Grigoriovi věřil. Ale on utekl a ty si zůstal. Snažil se splatit, snažil ses to zvládnout. Nejsi zrádce ani zbabělec. Jsi jen člověk, který spadl do pasti. Bojím se, přiznal. Bojím se, že se vrátí. Že něco udělají tobě nebo Mišovi. Nepřežiju to. Jestli nepřežiješ. Položila na jeho ruku svou. Proto uděláme všechno, aby se to nestalo. Prodáme četu. Když bude třeba, prodáme byt. Splatíme ten cizí dluh a začneme znovu od nuly. Bez majetku, ale živí a spolu. Andrej se na ní podíval a v jeho očích se poprvé za tuhle noc objevila naděje. Jsi nejsilnější žena, kterou znám. Jsem máma, řekla Irina prostě. A mámy chrání své děti. Za každou cenu. Z pokoje se ozval Mišův hlas. Volal ji. Irina vstala, šla k synovi a nechala Andreje samotného v kuchyni. Seděl nehybně a díval se z okna. Na stole ležel blok s čísly, výpočty, variantami. 5,5 milionu. Týden. Hrozba rodině. Strach vystřídalo odhodlání. Zvládnou to. Musí to zvládnout. Další 2 dny proběhly v napjatém očekávání. Andrej skoro nevycházel z domu, modřiny na obličeji byly pořád příliš viditelné. Seděl u okna, díval se na ulici, trhl sebou při každém prásknutí dveří ve vchodu. Irina viděla, jak se uvnitř láme, jak ho strach rozežírá víc než fyzická bolest. Změnil se i Miša. Chlapec stichl, uzavřel se do sebe. Ráno se budil se slzami, říkal, že se mu zdály noční můry. Na otázky odpovídal jednoslovně, nevyprávěl o kamarádech, neprosil, aby šel ven. Seděl ve svém pokoji, kreslil něco v albu a když k němu Irina nakoukla, rychle otočil stránku. Jednoho večera, když Andrej usnul na gauči, vešla tiše do synova pokoje. Miša seděl u stolu, skloněný nad albem. Když uslyšel kroky, trhl sebou a přikryl kresbu rukou. Mišo, co kreslíš? Zeptala se Irina jemně a posadila se vedle něj. Nic, odvrátil pohled. Ukážeš to mamince? Chlapec chvíli mlčel, pak pomalu ruku odtáhl. Na stránce byla nakreslená jejich rodina, máma, táta a on sám.
Ale tátova tvář byla začmáraná černou barvou a kolem něj kroužily nějaké temné postavy. Irina cítila, jak se jí sevřelo hrdlo. Mišo, co to je? Ukázala na ty černé postavy. Nevím, pokrčil rameny. Zlí lidé. Chtěli tátovi ublížit. Odkud si to vzal? Slyšel jsem. Řekl chlapec tiše. Předevčírem. V noci. Ty a táta jste si povídali v kuchyni. Probudil jsem se a slyšel jsem. O vymahačích, o penězích, o tom, že se můžou vrátit. Irina zavřela oči. Snažili se mluvit potichu, ale stěny v bytě jsou tenké a děti slyší i to, co není určené pro jejich uši. Mami, a můžou nám doopravdy ublížit. Mišův hlas se třásl. Ne, zlatíčko, objala ho. Všechno vyřešíme. Táta se jen dostal do složité situace, ale zvládneme to. A táta brečel, řekl Miša. Nikdy jsem neviděl, že by táta brečel. Vždyť je silný. Irina k sobě syna přitiskla ještě pevněji. 7 let. Je mu teprve 7 a už vidí, jak se dospělý svět hroutí. Jak se jeho otec, nejsilnější člověk v jeho životě, láme pod tíhou problémů. I silní lidé někdy pláčou, řekla. Neznamená to, že jsou slabí. Znamená to, že je to bolí a že mají právo to ukázat. Mami, a budeme teď chudí. Odkud si to vzal? Slyšel jsem o bytě. Že ho chcete prodat? Takže zůstaneme bez domova. Irina pochopila, že už nemůže lhát. Dítě už tak všechno ví, alež jeho strach jen zesílí. Možná byt prodáme, řekla klidně. Ale neznamená to, že budeme bez domova. Pronajmeme si jiný byt, menší. Budeme žít skromněji, ale spolu. A to hlavní, v bezpečí. A moje škola? Kamarádi, když se budeme muset přestěhovat. Půjdeš do nové školy. Najdeš si nové kamarády. Miša sklonil hlavu a Irina uviděla, jak se mu po tváři skutálela slza. Bojím se, mami, zašeptal. Bojím se, že ti lidé přijdou. Že budou tátu znovu být. Nebo tebe. Nebo mě. Irina cítila, jak se jí uvnitř všechno svírá bolestí. Její dítě se bojí. Bojí se ve vlastním domě, bojí se o rodiče, bojí se o sebe. A nejhorší je, že mu teď nemůže slíbit naprosté bezpečí. Poslouchej mě, vzala jeho tvář do dlaní. Já i táta uděláme všechno, abychom tě ochránili. Úplně všechno. A nikdo, slyšíš, nikdo ti neublíží. Slibuju. Ale jak? Když chtějí peníze a my je nemáme. Peníze budou. Prodáme babiččinu četu, dáme dohromady všechno, co máme. A dluh splatíme. A pak začneme žít znovu. Miša ji objal, zabořil obličej do jejího ramene a jeho malé tělíčko se chvělo zadržovaným pláčem. Irina ho hladila po zádech, šeptala uklidňující slova, ale uvnitř v ní vřela zuřivost. Zuřivost na Grigorie, který utekl a hodil je do téhle jámy. Zuřivost na systém, který dovoluje vymahačům terorizovat lidi. Zuřivost na sebe, že si dřív nevšimla, co se s mužem děje. Když se Miša konečně uklidnil a usnul, Irina vyšla do kuchyně. Andrej tam seděl s hrnkem vychladlého čaje a díval se do zdi. On to ví, řekla Irina. Co? Andrej se k ní otočil. Miša. Slyšel náš rozhovor. Ví o vymahačích, o dluhu, o bytě. Kreslí si do alba černé lidi, kteří nám chtějí ublížit. Bojí se, Andreji.
Náš 7letý syn se bojí spát ve vlastní posteli. Andrej zbledl. Bože, vydechl. Co jsem to provedl? Nezačínej znovu, přerušila ho Irina. Teď nejde o tohle. Musíme odsud odjet. Aspoň na čas, dokud neprodáme Četu a neseženeme peníze. Kam? Na Četu. Je tam klid, je tam bezpečno. Miša si odpočine, přestane sebou cukat při každém šramotu. A my dva budeme moct v klidu všechno promyslet a připravit ji k prodeji. Andrej se zamyslel. A vymahači? Vždyť řekli termín. Týden. Do konce týdne jsou ještě 4 dny. Za tu dobu makléř Četu ocení. Pochopíme, kolik můžeme dostat. A pak se vrátíme a setkáme se s nimi. Můžou se rozlobit, že jsme zmizeli. My nemizíme. Telefony fungují. Když zavolají, vysvětlíš, že vybíráš peníze. Je to pravda, že? Andrej chvíli mlčel a pak přikývl. Dobře. Zítra ráno pojedeme. Irina si sedla vedle něj a vzala ho za ruku. Všechno bude dobré. Musí být. Následujícího rána si zbalili věci. Miša ožil, když se dozvěděl, že jedou na Četu. To místo měl rád, i když tam nejezdili často. Byl tam velký sad, starý dům z kamny, ticho a klid. Cesta trvala 3 hodiny. Jeli autobusem, Miša se díval z okna a Irina s Andrejem mlčeli. Ponoření do svých myšlenek. Za oknem míhala pole, kde už byla zlatavá pšenice posekaná a zanechávala po sobě rovné řady světlého strniště. Silniční slunečnice skláněly těžké hlavy, jejich okvětní lístky vybledly pod srpnovým sluncem a změnily se z jasně žluté na nevýrazný okrový odstín. Lesy stály v husté zeleni, ale místy už byly vidět první známky blížícího se podzimu. Jednotlivé větve začínaly na okrajích žloutnout, jako by si příroda zkoušela nový oděv. Malé vesničky se topily v porostech vysoké trávy a plevele, ploty byly obrostlé divokým vínem, jehož listy teprve začínaly červenat. Vzduch byl těžký, naplněný vůní prohřáté země a zralých jablek, která padala ze stromů u cesty. Nebe bylo vysoko a jasné, bledě modré, vypálené letním žárem, a jen u obzoru se shromažďovaly lehké kupovité mraky, slibující večerní chlad. Chata je přivítala vůní starého dřeva. Dům potřeboval opravu, ale byl pevný a útulný. Irina otevřela okna a vyvětrala místnosti, zatímco se Andrej rozhlížel. Miša pobíhal po sadu, radostně křičel a poprvé po několika dnech měl na tváři úsměv. Mami, můžu vylézt na jabloň? Vykřikl. Jen opatrně, ozvala se Irina. Dívala se na syna z okna a myslela na to, tady je její dítě, bezstarostné a šťastné. Takový by měl být vždycky. A ona udělá všechno pro to, aby mu tu bezstarostnost vrátila. Následující den na Četu přijel odhadce od makléře, mladý muž s tabletem a fotoaparátem. Obešel pozemek, prohlédl si dům zvenku i zevnitř a zkontroloval stav základů, střechy i rozvodů. Fotografoval, zapisoval rozměry, něco počítal na kalkulačce. Irina a Andrej stáli stranou, sledovali jeho práci a cítili, jak se s každou minutou jejich pouto k tomu místu stává čím dál přízračnější. Po půl hodině odhadce skončil, složil dokumenty do složky a řekl, že zavolá s konečným odhadem během dne. Jeho auto odjelo a na polní cestě zvedlo oblak prachu a ticho znovu zahalilo Četu. Večer seděli v kuchyni a pili čaj s marmeládou. Miša podřimoval, unavený pobíháním, a Irina s Andrejem si konečně mohli v klidu promluvit.
Makléř volal, Četu ohodnotil na 1,5 milionu, řekla Irina. Možná se najde kupující, který dá víc, ale není to jisté. Jasné, zopakoval Andrej. Ale je to kapka v moři. Ale je to něco. Můžeme to dát jako první splátku, požádat o odklad na zbytek. Odklad nedají. Tihle lidé nerozumějí slovu prosit. Pak budeme muset prodat byt, řekla Irina pevně. Andrej vstal a přešel po místnosti. To je tvoje dědictví, ukázal na dům. To jediné, co zůstalo po tvé babičce. Vychovávala tě, když byli rodiče zaneprázdnění. Tady jste trávili každé léto. Tohle místo je plné tvých vzpomínek. Vzpomínky zůstanou v srdci. Irina k němu přistoupila. A dům jsou jen zdi. Já volím živé lidi, nemrtvé věci. Ale byt. To je náš domov. Miša tam vyrůstal. Jeho první kroky, první slova, všechno je tam. Byt se dá koupit ještě jednou. Položila mu ruce na ramena. Dětství, ne. Jestli si Miša bude pamatovat tyhle dny jako noční můru, jestli se bude bát každého zaklepání na dveře, jestli se mu budou ti černí lidé zdát celý život, žádný domov za to nestojí. Andrej se jí podíval do očí a ona v nich uviděla boj. Chápal, že má pravdu, ale přijmout to bylo nesnesitelně bolestivé. Připravil jsem tě o všechno. Zašeptal. O Četu, o byt, o klidný život. Máš právo mě nenávidět. Já tě nenávidím. Irina ho objala. Miluju. A právě proto tím projdeme spolu. Udělal si chybu, ano. Ale já tě neopustím. Jsme rodina. Objala ji zpátky, opřel si čelo o její rameno a ona cítila, jak se mu chvěje tělo. Nezasloužím si tě. Zasloužíš. Jen přestaň se obviňovat a začni jednat. Stáli tak dlouho, objatí v přítmí pokoje, Miša funěl na pohovce, přikrytý starou dekou a za oknem hůstla tma. Následující den zavolal makléř. Našel se kupující, který byl připraven dát za Četu 1,5 milionu, ale za podmínky rychlého vyřízení během týdne. Souhlasím, řekla Irina bez váhání. Jste si jistá? Podivil se makléř. Obvykle lidé smlouvají, žádají čas na rozmyšlenou. Jsem si jistá. Připravte dokumenty. Položila telefon a podívala se na Andreje. 1,5 milionu. Zítra začneme vyřizování. Za týden budou peníze u nás. Ale pořád je to málo, řekl on. Je potřeba ještě 4 miliony. Tak prodáme byt. Hned po chatě. Za 4 miliony ho prodáme rychle. Je to dobrý byt, v dobré čtvrti. A zůstaneme bez ničeho. Se životem, posadila se naproti němu. S budoucností. S možností začít znovu. Opravdu je to nic? Andrej mlčel. Pak pomalu zavrtěl hlavou. Vstala a přistoupila k oknu. Miša si hrál na dvoře, stavěl něco ze starých prken. Jeho smích se nesl skrz sklo, čistý a radostný. Podívej se na něj, řekla Irina. Tady je zase sám sebou. Nebojí se, necuká sebou, nekreslí černé lidi. Kvůli tomu stojí za to dát všechno. Andrej přišel a stoupl si vedle ní. Mlčky se dívali na syna a Irina cítila, jak Andrej přijímá rozhodnutí. Nešlo mu to snadno, ale dozrálo v něm. Dobře, řekl nakonec. Prodáme Četu. Pak byt. Dluh uzavřeme úplně. Začneme od nuly. Irina ho vzala za ruku. Od nuly,
ale spolu. A s nadějí. Večer seděli u večeře ve třech. Miša se zeptal, co bude s chatou, a Irina mu upřímně řekla, že ji prodají. Ale peníze půjdou na velmi důležitou věc. Chlapec zesmutněl, ale přikývl. Mami, a koupíme si někdy ještě četu? Zeptal se. Určitě, slíbila. Až našetříme, koupíme novou. Možná dokonce lepší než tahle. A zatím budeme bydlet ve městě. Ano. Možná v jiném bytě, ale ve městě. Miša se zamyslel a pak řekl, mně je jedno, kde budeme bydlet. Hlavně, abychom byli spolu. Irina a Andrej si vyměnili pohled. Jejich 7letý syn, který by měl myslet na hračky a pohádky, říká tak dospělá slova. Budeme spolu, slíbila Irina. Vždycky. Tu noc Miša spal klidně, bez nočních můr. Irina ho několikrát kontrolovala a pokaždé viděla poklidnou tvář. Tady, na chatě, daleko od města a hrozeb, se cítil v bezpečí. Ale to bezpečí bylo dočasné. Za 3 dny se měli vrátit, setkat se s vymahači a začít proces prodeje majetku. Před nimi byl boj, strach, ztráty, ale také před nimi byla naděje. Naděje, že se z téhle jámy dostanou. Že Miša už nebude kreslit černé lidi. Že jejich rodina přežije. Irina stála u okna a dívala se na hvězdnou oblohu. Někde tam, ve městě, je čekaly problémy. Ale tady, v tuhle chvíli, byli v bezpečí. A ona se té myšlenky držela ze všech sil. Za 3 dny se vrátili do města. Dokumenty na četu byly vyřízené. Kupující složil zálohu 50 000. Zbytek slíbil předat za týden po registraci obchodu. 1,5 milionu, první krok k záchraně. V bytě je přivítalo ticho. Irina otevřela okna. Bylo potřeba vyvětrat, vyhnat zatuchlý vzduch. Miša mlčky prošel do svého pokoje, zavřel dveře. Odpočinek na chatě mu vrátil část bezstarostnosti, ale návrat do města znovu připomněl realitu. Andrej si sedl do kuchyně, vytáhl telefon. 8 zmeškaných hovorů z neznámého čísla. Zbledl. Volali, řekl. Zavolej zpátky. Irina si sedla naproti. Řekni, že peníze budou. Že prodáváš majetek. Andrej vytočil číslo třesoucími se prsty. Několik tónů, pak hrubý mužský hlas. Kostin? Kde ses ztratil? Já. Scháněl jsem peníze. Andrej se snažil mluvit jistě. Prodávám četu. Za týden bude 1,5 milionu. Jo. Hlas stvrdl. A je potřeba 5,5. Zapomněl jsi? Nezapomněl. Chata je první část. Pak prodám byt. Splatím celý dluh. Pauza. Irina slyšela, jak se na druhé straně linky někdo radí. Dobře, řekl nakonec hlas. 2 týdny. Jestli za 2 týdny nebude celá částka, přijdeme. A tentokrát nejen k tobě. Bude, ze sebe vypravil Andrej. Slibuju. Tvoje sliby nás nezajímají. Zajímají nás peníze. 2 týdny, Kostine. Měř si čas. Andrej položil telefon na stůl a Irina viděla, jak se mu třesou ruce. 2 týdny, zopakoval. Za 2 týdny musíme prodat byt a sehnat všechno. Zvládneme to. Irina mu vzala ruku. Zítra hned volám makléři ohledně bytu. Večer, když Miša usnul, seděli v obýváku a počítali. Irina si zapisovala čísla do bloku, Andrej kontroloval inzeráty na prodej podobných bytů.
Průměrná cena je 4 200 000, řekl. Když to prodáme rychle, budeme muset slevit na 4. Možná i míň. Takže dohromady to bude 5 500 000, spočítala Irina. Chata 1,5, byt 4. Zůstane 300 000 z úspor. Za ty peníze si pronajmeme byt na pár měsíců, než si najdeš práci. A co když byt prodáme levněji? Když dají 3 800, tak doplníme z úspor. Hlavní je splatit dluh úplně. Aby se už nikdy neobjevili. Andrej přikývl, ale jeho tvář zůstala pochmurná. Vstal, přišel k oknu, dlouho se díval na noční město. Pořád si nedokážu odpustit, řekl tiše. Jeden podpis, jedno rozhodnutí a celý život se sesypal. Věřil si kamarádovi. To není zločin. Já jsem ohrozil rodinu. To je zločin proti vám. Irina k němu přišla, objala ho zezadu. Přestaň se trestat. Grigori je zločinec. Ne ty. Ukradl peníze a utekl. Ty ses jen chytil do pasti. Pasti, kterou jsem si sám nastražil. Tak se z ní dostaneme spolu. Otočila ho k sobě. Ale k tomu musíš přestat litovat sám sebe a začít jednat. Potřebujeme jasný plán, ne sebemskání. Andrej se na ně podíval a v jeho očích se konečně objevilo odhodlání. Dobře. Plán. Čím začneme? Makléřem. Zítra ráno mu zavolám. Současně ty hledej práci, jakoukoliv, klidně dočasnou. Potřebujeme alespoň nějaký příjem. S mojí tváří mě nikam nevezmou. Dotkl se modřiny pod okem. Modřiny zmizí za týden. A zatím můžeš reagovat na vzdálené pozice, posílat životopis. Něco se chytí. Sepsali seznam kroků na další den a poprvé po dlouhé době Irina cítila, že situace je pod kontrolou. Není vyřešená, ale alespoň je srozumitelná. Ráno zavolala Alexeji Viktorovičovi, makléři. Irino Anatoljevno, dobrý den. Mám na vás ještě jednu otázku. Chceme prodat byt. Pauza. Váš byt? Ten, co jste kupovali před 10 lety. Ano. Naléhavě. Nejlépe do 2 týdnů. Do 2 týdnů? Makléř byl zjevně překvapený. To je velmi rychle. Budete muset výrazně snížit cenu. O kolik? Tržní hodnota je teď 4 200 000. Když prodávat naléhavě, 3 800 000, maximálně 4. Irina rychle spočítala. 3800 plus 1,5 milionu z chaty plus 300 000 úspor. 5 600 000. Dost. Kdy můžete přijet na ocenění? Dnes večer. V 6 by to šlo? Šlo. Ukončila hovor a podívala se na Andreje, který seděl u notebooku a prohlížel nabídky práce. Přijede v 6. 3800 nebo 4, když prodáme rychle. Takže to bude stačit. Vydechl. Splatíme dluh. A zůstane 100 000 na začátek. 100 000, ušklíbil se hořce. Celý náš život stojí 100 000. Ne všechno se měří penězi. Irina si sedla vedle. Jsme naživu, zdraví, jsme spolu. To je dražší než jakékoliv miliony. Makléř přijel přesně v 6. Alexej Viktorovič, muž kolem 50, v přísném obleku, se složkou dokumentů, obešel byt a dělal si poznámky do tabletu. Prohlédl každou místnost, zkontroloval stav oken, instalace, topení. Byt je v dobrém stavu, řekl na konci. Čerstvá rekonstrukce,
vestavěná kuchyň, nové rozvody. Při běžném prodeji by dali 4200, možná 450. Ale za 2 týdny, 3800 je reálná cena. Můžu to vystavit už dnes, prohlídky začnu zítra. Vystavte to, řekla Irina. Chápete, že po prodeji se budete muset vystěhovat. Kupující obvykle chtějí nastěhovat se hned. Chápu. Jsme připraveni. Dokumenty připravím. Alexej Viktorovič přikývl, něco si zapsal. Dobře. Vyřídím dokumenty, vystavím inzerát. Obvykle při takové ceně začnou volat už první den. Odešel a nechal smlouvu k podpisu. Irina zavřela dveře a opřela se o ně zády. Hotovo. Proces je spuštěný. Zpátky cesta není. Mami. Z pokoje vyšel Miša. To strýc mluvil o bytě. Ano, synku. Opravdu ho prodáváme. Irina přišla k synovi. Ano, Mišo. Potřebujeme peníze na velmi důležitou věc. Proto byt prodáme a přestěhujeme se do jiného. Menšího, ale útulného. A moje hračky? Knížky? Všechno si vezmeme s sebou. Chlapec se zamyslel. A školu bude potřeba změnit. Možná. Zatím nevíme, kde si budeme pronajímat bydlení. Miša sklonil hlavu a Irina viděla, jak se mu třesou rty. Nechci odjíždět, řekl tiše. Tady jsou moji kamarádi, moje třída. Tady jsem vyrostl. Vím, milý. Objala ho. Ale někdy je potřeba obětovat něco dobrého kvůli něčemu velmi důležitému. Obětujeme byt kvůli naší bezpečnosti. Kvůli tomu, aby ses už nebál. Ale já už se nebojím, podíval se na ni. Na chatě bylo dobře. Můžeme se přestěhovat tam. Četu taky prodáváme, řekla Irina jemně. Ale slibuju, jakmile budeme moct, koupíme novou. Ještě lepší. Miša přikývl, ale slzy mu stejně tekly po tvářích. Irina ho k sobě přitiskla a seděli tak na podlaze v předsíni, dokud se chlapec neuklidnil. Další den začaly telefonáty. Alexej Viktorovič oznámil, že 3 lidé chtějí byt vidět. První 2 přišli večer, mladý pár s dítětem. Všechno si prohlédli, ptali se, ale nakonec řekli, že si to rozmyslí. Třetí kupující, muž středního věku, podnikatel, přišel další den ráno. Prošel byt rychle, téměř se na nic neptal, pak řekl, beru to. 3800, jak je v inzerátu. Kdy můžete uvolnit? Za 2 týdny, odpověděla Irina. Vyhovuje. Řeknu makléři, ať připraví dokumenty. Zálohu pošlu dnes. Odešel a Irina hned neuvěřila, že se to všechno tak rychle vyřešilo. Podívala se na Andreje a on přikývl. Ano, to je realita. Byt je prodaný. Večer zavolal Alexej Viktorovič. Irino Anatoljevno. Záloha 100 000. Vyřízení za týden. Úplné vyrovnání po registraci. Dobře. Její hlas byl klidný, ale uvnitř se všechno třáslo. Položila telefon a podívala se na manžela. Za 2 týdny budeme bez bydlení. Zeptal se Andrej. Za to bez dluhů. Řekla Irina. Následující dny uběhly ve schonu. Hledali nájemní byt, balili věci. Připravovali se na stěhování. Miša chodil smutný, loučil se sousedskými dětmi, se kterými si hrál celé dětství. Zinaida Pavlovna plakala, když se dozvěděla, že odjíždějí. Takoví dobří sousedé jste byli, vzlikala.
A teď kdo přijde, není známo. Irina ji objímala, uklidňovala, ale uvnitř sama byla na hraně slz. Tenhle dům byl jejich životem 10 let. Tady Miša udělal první kroky, řekl první slovo, šel do první třídy. Tady byly šťastné večery, rodinné svátky, tiché všední dny. A teď to všechno zůstalo v minulosti. Za týden přišly peníze za Daču. Irina se dívala na čísla v bankovní aplikaci a myslela si, to je všechno. Co zůstalo z babiččina domu? Z místa, kde trávila každé léto, kde se učila vařit džem, kde četla knihy pod starou jabloní. Všechno se proměnilo v čísla na obrazovce. Nelituješ? Zeptal se Andrej. Lituju, upřímně odpověděla. Ale je to správné rozhodnutí. Ještě o 3 dny později proběhl podpis dokumentů o prodeji bytu. Seděli v kanceláři a podepisovali papíry. Za 2 týdny se částka objevila na účtu a Irina pocítila zvláštní úlevu. Konečně mají všechno, co je potřeba k uzavření dluhu. Musíme kontaktovat banku, řekla Andrejovi, když po registraci obchodu vyšli na ulici. Teď. Ano. Čím dřív, tím líp. Prošli několik bloků k nejbližší pobočce té banky, která poskytla úvěr Grigoriovi. Andrej celou cestu mlčel a v kapse svíral telefon s potvrzením o připsání peněz na účet. V bance je přivítala dívka konzultantka. Andrej vysvětlil situaci. Je ručitelem úvěru, chce dluh úplně splatit. Konzultantka zkontrolovala údaje v systému, přikývla a odvedla je ke specialistce na úvěry. Kostin Andrej Viktorovič. Upřesnila žena středního věku, dívajíc se do monitoru. Ručitel k úvěru číslo. Ano, vidím. Chci to splatit celé, řekl Andrej. Hned to zařídíme. Začala něco psát na klávesnici. Chápete, že po splacení vůči vám nebudou žádné nároky. Úvěrová historie se vyčistí za několik měsíců. Chápu. Procedura trvala skoro hodinu. Dokumenty, podpisy, převody. Andrej několikrát zadával potvrzovací kódy a s každým stisknutím tlačítka Irina cítila, jak jejich dřívější život nenávratně odchází. Peníze za jejich byt přetekly z účtu na splacení cizího dluhu. Hotovo, řekla nakonec specialistka a podala vytištěné potvrzení. Úvěr je plně splacen. Banka vůči vám nemá žádné nároky. Andrej vzal potvrzení třesoucíma se rukama. Irina viděla, jak čte řádky, jak se mu oči plní slzami. Z banky vyšly mlčky. Došli k nejbližší lavičce v parku a posadili se. Andrej položil hlavu do dlaní. Všechno, zachraptěl. Dluh je uzavřený. Už nepřijdou. Irina ho objala, přitiskla k sobě. Všechno skončilo, zašeptala. Ano. Skončilo. Seděli tak dlouho, nevšímajíc si kolem jdoucích. Jsme svobodní, řekl nakonec a zvedl hlavu. Ale všechno jsme ztratili. Ne všechno, namítla Irina. Ztratili jsme věci. Ale uchovali jsme to hlavní, rodinu. Andrej se na ní podíval zarudlýma očima. Děkuju. Za to, že jsi mě neopustila. Za to, že jsi věřila. Jsme rodina, prostě řekla. A rodina své neopouští. Jeli domů, do jejich nového dočasného domova, do pronajatého dvoupokojového bytu na okraji města. Tam na ně čekal Miša. Chlapec se k ním vrhl a objali ho společně. Všechno je dobré, řekla Irina. Teď už je opravdu všechno dobré. A poprvé po dlouhé době tomu skutečně uvěřila. Uplynuly 3 měsíce.
3 měsíce v pronajatém bytě na okraji města, kde byly stěny tenké a sousedé hluční. Ale byl to jejich domov. Dočasný, skromný, ale bezpečný. Andrej se zaměstnal jako inženýr ve velkém závodě na výrobu ocelových konstrukcí. Práce se ukázala jako těžká, dlouhé směny, přísné požadavky, žádné úlevy. Vzali ho jako obyčejného specialistu, bez privilegií, a pracoval na stejné úrovni jako ostatní. První týdny byly obzvlášť těžké. Přicházel domů vyčerpaný, padal na gauč a usínal, aniž by se svlékl. Irina pokračovala v práci administrátorky v lékařském centru. Ale vzala si další směny o víkendech. Peníze byly potřeba, nájem, jídlo, školní výdaje pro Mišu. 100 000, které zůstaly po uzavření dluhu, se rozplynuly během prvního měsíce. Miša přešel do nové školy. Adaptace byla těžká, noví učitelé, noví spolužáci, nový program. Stýskalo se mu po starých kamarádech, večer jim volal, ale postupně si začal zvykat. Noční můry přestaly a to bylo hlavní. Jednou večer, když se Andrej vrátil z další směny, sedl si ke stolu a dlouho mlčel, hledě do prázdna. Něco se stalo? Zeptala se Irina a nalévala mu čaj. Mistr navrhl vzít si zítra další směnu. V sobotu. Plat je dvojnásobný. A ty jsi s tím souhlasil? Ano. Potřebujeme peníze. Irina se posadila naproti. Andrej, pracuješ 6 dní v týdnu. 10 hodin. Kdy si odpočineš? Odpočinu si později. Pokrčil rameny. Až naspoříme aspoň něco. Na co naspoříme? Na nový byt. To jsou roky. Tak budu pracovat roky. Podíval se na ni. Musím nám vrátit to, co jsem ztratil. Domov, stabilitu, budoucnost. Irina ho vzala za ruku. Nic nemusíš vracet. Ty už si vrátil to hlavní, bezpečí. Zbytek se přidá. Ale Andrej byl neoblomný. Bral každou další směnu, kterou nabízeli. Pracoval 12, někdy 14 hodin. Přicházel domů, když Miša už spal, odcházel, když se ještě neprobudil. Po měsíci si ho zavolal vedoucí dílny. Kostine, jsi dobrý pracovník, řekl, listujíc nějakými papíry. Nikdy se nespozdíš, neodvlákneš to, bereš nejtěžší úkoly. Vedení si toho všimlo. Děkuju. Andrej nechápal, k čemu to směřuje. V závodě je firemní program. Vedoucí dílny odložil papíry. Zvýhodněná hypotéka pro cenné zaměstnance. Podnik hradí 50% počátečního vkladu. Zbytek je běžná hypotéka s nízkým úrokem. Na oplátku se zaměstnanec zavazuje odpracovat 5 let. Andrej stuhl. Já nechápal. Nabízíte mi vstup do toho programu? Ano. Vyhovuješ všem kritériím. Praxe, výborné výsledky, žádné výtky. Pokud souhlasíš, podáš žádost. Za měsíc ji posoudí. Souhlasím, vydechl Andrej. Samozřejmě, že souhlasím. Večer vtrhl do bytu s hořícíma očima. Irina připravovala večeři, otočila se, vyděšená jeho výrazem. Co se stalo? Zvýhodněná hypotéka. Chytil ji za ramena. V závodě je program. Zaplatí polovinu první splátky, mě dají úvěr s nízkým úrokem. Budeme si moct koupit byt. Irina to hned nepochopila, pak se pomalu usmála. Opravdu? Opravdu. Šéf to navrhl sám. Řekl, že se hodím.
Objala ho a stáli tak uprostřed kuchyně a Míša vykoukl z pokoje, překvapený hlukem. Tati, co se stalo? Koupíme byt, synku. Andrej vzal chlapce do náruče. Náš vlastní. Možná nebrzy, ale koupíme. Míša se zasmál a byl to jeho první upřímný smích za poslední měsíce. Žádost posoudili za 5 týdnů. Schválili ji. Andrej dostal seznam bytů dostupných v rámci programu, většinou novostavby na okraji, dvoupokojové, malé, ale moderní. Vybrali byt v Novém domě, 20 minut jízdy od továrny. 55 metrů čtverečních, 2 okna na slunnou stranu, dokončovací úpravy na hotovo. Neluxus, ale vlastní koutek. Vyřízení trvalo ještě 2 měsíce. Dokumenty, banky, kontroly. Andrej byl nervózní, bál se, že se něco pokazí, že na poslední chvíli odmítnou. Ale všechno proběhlo hladce. A pak přišel čas, kdy jim předali klíče. Všichni 3 stáli před dveřmi nového bytu a Andrej roztřesenýma rukama zasouval klíč do zámku. Otevírej, tati. Poskakoval Míša. Dveře se otevřely. Prázdný byt, vonící čerstvou barvou a novotou. Holé stěny, čistá podlaha, velká okna, kterými se lil slunečný svit. Náš, zašeptala Irina. Tohle je náš byt. Vešli dovnitř a Míša hned běžel prozkoumávat pokoje. Andrej objal Irinu, přitiskl ji k sobě. Zvládli jsme to, řekl. Prošli jsme peklem a vrátili se. Začali jsme od nuly, podívala se na něj. A postavili základy. První týdny v novém bytě byly chaotické. Kupovali nábytek, věšeli závěsy, zařizovali domácnost. Peněz bylo málo. Museli šetřit na všem, ale každá koupená věc byla radost. Míšovi dali pokoj s oknem do dvora, kde rostly vysoké stromy. Irina mu pověsila na zeď jeho kresby. Teď kreslil jasné obrázky, bez černých postav a strachů. Jednou večer seděli v kuchyni všichni 3. Na stole ležel Andrejův nákres. Plánoval, jak zařídit balkon. Vedle byl seznam výdajů na příští měsíc, napsaný Iríninou rukou. Mami, a my už teď nejsme chudí. Zeptal se Míša, když žvíkal chleba se sendvičem. My jsme nikdy nebyli chudí, odpověděla Irina. Vždycky jsme měli to hlavní, rodinu. Ale teď máme i domov, dodal Andrej. Svůj, opravdový. Míša přikývl, spokojený s odpovědí. A utekl do svého pokoje. Irina se podívala na manžela. Za ty měsíce se změnil, stal se tvrdším, vážnějším, ale přitom klidnějším. Už se netrápil minulostí, budoval budoucnost. Každý den, každou směnou v továrně. Jsi unavený? Zeptala se. Hrozně, přiznal. Ale je to jiná únava. Ne ze strachu, ale z práce. Z toho, že něco vytvářím. Je to příjemná únava. Jsem na tebe hrdá. Irina ho vzala za ruku. Nezlomil ses. Vydržel si. Vydrželi jsme díky tobě, opravil ji. Bez tebe bych to nezvládl. Usmála se. Jsme rodina. Rodina všechno vydrží. Andrej ji objal a seděli tak, poslouchali, jak v sousedním pokoji Míša něco pobrukuje, zabývá se svými věcmi. Jejich dítě, zdravé, šťastné, už neznající strach. Za oknem zapadalo slunce, večer plynule přecházel v noc. Nový byt se naplňoval teplem a útulností a stával se skutečným domovem. Začali od nuly. Ztratili všechno, majetek, úspory, obvyklý život.
Byt, ve kterém žili 10 let a kde se narodil jejich syn. Četu, která uchovávala vzpomínku na babičku a šťastné letní dny. Úspory, které léta shromažďovaly na horší časy. Stabilitu a jistotu zítřka. To všechno se rozpustilo v číslech bankovního převodu, proměnilo se v splacený dluh, v cizí chybu, za kterou museli zaplatit oni. Ale uchovali to, co je opravdu důležité, jeden druhého. Rodinu, která se pod tíhou zkoušek nerozpadla, ale zesílila. Důvěru, která se nezlomila navzdory bolesti a strachu. Lásku, která obstála ve zkoušce pevnosti. Syna, který se už nebál spát v noci a znovu se naučil usmívat. A na těchto základech vybudovali novou budoucnost. Neideální, neluxusní, ale svou. Čestnou a pevnou. Vydělanou vlastní prací, bez dluhů a hrozeb. S nadějí, že to nejhorší je za nimi a před nimi je už jen cesta vzhůru.